Ahoj děti! Jsme na straně nadepsané Š3 a pustíme se do druhého cvičení. Společně nahlas přečteme zadání. Přečti, vybarvi míčky a napiš. Podobné cvičení jsme již dělali, ale stejně se připravíme pomocí tohoto interaktivního cvičení. Prosím, přečtěte si větu. Tak a barva obrázku, nebo spíš rámečku. Pastelka ve vašich rukou je červená. Saša suší šaty. Ano, to je skoro jazykolam. Jdeme dál. přečteno a vyberte pomocí pastelky. Vidím modrou pastelku. Vaší kupuje šálu. Ano. Další věta. Vyčtete. Obrázek. Barva. Zelená míša vyšívá šátek. A poslední pastelka ve vašich rukou je červená. Šimon zašívá košily. Tak já si myslím, že jsme připraveni. No a vy můžete přerušit video. Ano, přečtěte ještě jednou, použijte míčky, vybarvěte a nezapomeňte tady ještě dopsat. Tak, dejte se do práce, držím vám palce. Výborně, a jste zpět. Podíváme se na řešení. Tak já jsem ho otevřel takhle. Jdeme ještě jednou číst. U zeleného míčku je Saša suší šaty. Máme zde zelený míček. No a někdo si tady mohl napsat, že je to Saša. Modrý míček. Vašík kupuje šálu. Takže ten máme tady. A tento chlapec se jmenuje... Vašík. Tak, červený míček. Šimon zašívá košily. Tady. A tohle je Šimon. A žlutý míček. Míša vyšívá šátek. A tato dívka se jmenuje Míša. Nezapomněli jste ani dopsat, Větu, kde byl začátek Saša, našli jste si suší mezera šaty a na konci věty tečka. Máte? Výborně! No a já si myslím, že jste dostatečně připravení na to, abychom si ty věty, které jste četli, pustili ještě jednou a budou vám ubíhat. Saša suší šaty. Vaší kupuje šálu. Šimon zašívá košily. Míša vyšívá šátek. Výborně. Fajn, takže jste zvládli druhé cvičení a jdeme na další.